Já miluju Qplay, je to server, na kterým jsem hrál. Já rád hraju Gold Rushe, taky dobrý bedvorsky. Qplay miluje to lepší server než SGčka. A taky tu nejsou hackři. A. Chci hrát jen na Qplay. A. Chci hrát jen na Qplay. A. Chci hrát jen na Qplay. Qplay je lepší než nějaký SGčka. A.